Dobrý večer, dámy a pánové, milí diváci. V nedělní Sportce nám padaly miliony ve velkém a já vám přeji, ať se vám daří i dnes. Kostýmky, lodičky na hlavě a elegantní držení těla. To jsou mažoretky. Tato disciplína dnes už patří mezi sporty. A pokud se o mažoretkách chcete dozvědět víc, určitě si nenechte ujít naší dnešní reportáž. Mažoretkový sport už v dnešní době není to, na co byla většina lidí zvyklá. Už se nevystupuje jen s dechovou kapelou někde v průvodech, ale začíná to být sport taneční jako každý jiný. Pořádají se různé postupové i nepostupové soutěže v mistrovství České republiky, Evropy i světa. Mažoretky nepracují jenom s hůlkou, ale pracují také s pomy. A naše skupina pracuje ještě s mejsem a také s flagem, což je vlastně taková vlajka na hůlce. Nejlepší jsou na tom asi soutěže a víkendové tréninky. A taky jako, že jsme s kamarádama a že si užíváme společné zážitky. Trénujeme třeba 3 dny a jeden den trénujeme třeba 3 hodiny. A někdy o víkendu trénujeme třeba celý den. Náš největší úspěch je asi mistr světa. Co bych jim pověděla, těm kámoškám, že je to dobrý sport, že by to mohli zkusit, že by je to třeba mohlo bavit. A našli by tady rozhodně nový kamarády, zažil by hodně zážitků a nějaký konečně sport, aby jako mohl mít nějaký aktivity v životě. A úspěchy v životě taky možná. Líbila se vám reportáž o mažoretkovém sportu? Teď už nás čeká losování, ve kterém hrajete o superjackpot 18 milionů korun. Přeji vám hodně štěstí a začínáme prvním tahem. Nedělní losování přineslo štěstí sázejícímu z Moravskoslezského kraje, který vyhrál přes 28 milionů korun. Teď máme první tah a losujeme tato čísla. 29, 14, 31, 37, 41, 18 a dodatkovým číslem je 38. Přeji, ať vám přinese štěstí i druhý tah. 23. a doplním, že je 23. srpna. A losujeme číslo 7. 42. 44. Další v pořadí 11. 45. 48 a dodatkovým číslem druhého tahu je 14. Zbývá nám už jen vylosovat 6-místné číslo šance. Pro dnešek je to kombinace 835 291. Rovnou si prohlédneme tabulku předpokládaných výher. V prvním tahu máme nového milionáře a získává přes 1,5 milionu korun. Blahopřeji. Ve druhém tahu nejvyšší částka přes 20 tisíc. A ještě pohled na superjackpot, o který budete hrát příště. Tentokrát je to částka 21 milionů korun. Tak si určitě nezapomeňte vsadit a budu se na vás těšit v pátek. Krásný večer.